Ty tady je třeba ještě ten způsob, jak na Martin dělal takovou tu věc, tak to je z tohohle z té tradice, že když on se učil, tak ho učili takhle napojovat hlavici a potom on tam z toho udělal takovou ten výběžek, to je to tady. A že ono to je... Na těch starých Martinkách to bylo. Já jsem si myslel, že to je jeden kus. Tohle, tady to je. No, potom to takhle dělal, takhle to bývá napojené, ale teď už je to z jednoho kusu, jo, ale jakoby ten tvar vznikl z toho. Jo, tady, takhle to se to učil a potom už to tradičně dělal i na krcích jednoho kusu. Jasně. V amerických nástrojích to je běžné, tohle se u nás to lidi neznají, ale ty lepší to většinou mají tady ty tradiční, co to dělají tím starým způsobem.